Budeme teda se věnovat stručně rekapitulaci toho, co byste měli vědět, s tím, že teda než se vrhneme teda na opakování, tak jenom připomenu teda základní skutečnost, to je, že příští týden v čase, kdy máte cvičení, tak budete psát testy. A to znamená, že budete mít nějaký analytický úlohy, respektive případ mojí úlohy na přípravě dat, analogický tomu, co běžně děláte na cvičeních a děláte případně za domácí úkoly, pokud je děláte. A ten výsledek potom teda zašlete na můj mail a já ho opravím. Připomínám, že takovýto průběžný test absolvujete dvakrát, teď v 7. týdnu a potom na konci semestru ve 12. týdnu. A z každého z těch testů byste měli získat aspoň 70% pro to, abyste měli buď splněno to v případě PVP studentů, kteří k tomu přidávají domácí úkoly, a nebo abyste mohli přistoupit ke zkoušce, to je v případě těch studentů, co studují sociologii se všemi dalšími možnými kombinacemi. Takže to je jenom připomínka toho, že teda příští týden vás v čase cvičení potká teda ten první test. A pojďme teda teď ke stručné rekapitulaci toho, co byste měli znát a jak byste měli teda si poradit se SPSS. Já v tuhle chvíli teda zapnu sdílení obrazovky, tak aby jste všichni viděli to, co uvidím já. Ještě teda máme nějaké pozdější příchozí, tak já je zkusím teda k nám přidat. A ta prezentace, která teď tady svítí přede mnou, tak já vám ji samozřejmě nahraju i do SISu, omlouvám se, jsem to neudělal v předstihu, ale je to opravdu jenom takový základní rozcesník, takže tam nenajdete nic úplně převratně nového. První, čemu bych se rád věnoval, by byla stručná rekapitulace toho, jak připravujeme data, rozumíte, jak připravujeme proměnné předtím, než reálně analýzu provádíme. Dovolím si tady jeden takový jako osobní postřeh. Při reální analýze je to tak, že ta přípravná fáze trvá zpravidla zdaleka nejdelší dobu, to znamená, že ta samotná analytická fáze interpretace výsledků bývá relativně krátká, ale dost času strávíte právě tou přípravou dat. Ostatně, abyste měli kousek větší analytické schopnosti právě v té přípravní fázi, tak potom ve druhé půlce semestru, tuším, že to je 8. a 9. hodina, tak se budete učit některé další operace, jak data spojovat, rozdělovat, případně různě s nimi dál nakládat. Nicméně, ty operace, které zatím byste uměli umět, a kterými si teď připomeneme, tak spadají do té oblasti transformace proměnných. Konkrétně si připomeneme operaci na rekodování a výpočet nové proměnné a připomeneme si také, že když počítáme s nějakými údaji, že je poměrně důležité si definovat chybějící hodnoty. Tak. Já se teď teda přepnu do prostředí SPSS, záměrně tady je to tak, že datový soubor vám nedávám k dispozici a budu na něm cvičit, aby jste to teda všechno mohli sledovat a budete mít možnost samozřejmě teda potom si prohlídnout tu nahrávku. Když teda se podíváme na tenhle ten datový soubor, obsahuje jenom pár nějakých proměnných, tak si zkusíme nadefinovat jednu úlohu na rekodování a jednu úlohu na počítání nové proměnné. Aby bylo vidět, že ty operace jsou částečně známěné, tak já použiju tu samou proměnou pro obě ty operace, abyste měli možnost náhledu, že některé operace se dají provádět buď počítáním nebo rekodováním. Takže za mě teď ta proměna, kterou využijeme, bude ta poslední proměna v tom datovém souboru, která vyjadřuje nějakou politickou orientaci těch respondentů na stupnici levá pravá, kde jednička je levá a pětka je pravá. Máme tady ještě variantu neví bez odpovědi, ale ta varianta bez odpovědi, jak vidíte vpravo, je vyloučená z těch kategorií, které používáme pro analýzu. No a naším úkolem teď bude, zkusíme tuto původní stupnici 1 extrémní levice až 5 extrémní pravice z hlediska té politické orientace otočit. To znamená, že si tu proměnou vezmeme a přetočíme ji tak, aby jednička byla extrémní pravice a pětka byla extrémní levice.
Připomenu, že kdybychom to chtěli dělat přes meny, tak to otáčení skrz rekodování bychom dělali přes nabídku transform a recode into different variables. Vy ale jste zkušení už analytici a analytičky, takže umíte tyhle ty operace provádět přes příkazy, takže já otevřu příkazový okýnko a zkusíme ten příkaz napsat, případně mi budete pomáhat. Takže musím napsat nejdřív teda příkaz na rekodování a posléze za to tu proměnou, kterou teda rekoduju. Tak, potom syntakticky teda v závorkách budu převádět ty jednotlivé kódy. Takže začnu tím, že z jedničky udělám pětku, ze dvojky udělám čtyřku, ze trojky ponechám trojku, další souřadná dvojice bude, že ze čtyřky bude kód 2 a poslední úprava bude, že z pětek budou jedničky, tím nahradíme ty původní pravičáky a budou z kódu 5 na kódu 1. Aby jsme si nezměnili tu výchozí proměnou, tak napíšeme frázi intu a tu novou proměnou pojmenujeme například jako B6, a protože bude mít reverzní stupnici, tak bych doporučil dát jí označení B6 ref, případně s indexem 1, jakože to je první pokus o to otočení té stupnice. Takže takhle by vypadal ten pokus o to otočení té stupnice. Vy víte, že pro to, aby se ten rekodovací příkaz provedl, tak musíte napsat buď příkaz execute, nebo ve zkratce exe, nebo případně se třeba na tu novou proměnu podívat přes četnostní tabulku, takže já napíšu B6 ref 1 s příkazem fre, jako zkrátka frequency. Tak, takže to jsou dvě operace, které teda děláme pro to, aby jsme se podívali na tu proměnu, aby jsme viděli i tu výchozí proměnu, tak já do té četnostní tabulky připíšu i tu výchozí proměnu. Tak, pojďme si ukázat, že skutečně ten příkaz proběhl a že nejspíš udělal to, co měl. Takže tady v datech vidíme nový sloupeček, který je označen jako B6 ref 1 a na prvních pár hodnotách si můžeme všimnout, že skutečně došlo nejspíš k tomu otočení tak, jak jsme chtěli. Když se podíváme do těch četnostních tabulek, které jsme si nechali vygenerovat, tak můžete snadno nahlédnout, že původně levičáků bylo 74, byly kódovaní jako 1, teď máme pětek 74. Pravičáci, měli jsme jich 153, teď máme jedniček 153. A když nahlídnete všechny ty četnosti, tak skutečně asi to sedí. S jediným rozdílem, že se předtím neodpověděli, jsou teď smíchaní s těmi systémovými chybějícími hodnotami. 139 plus 3 odpovídá 142 případům, které teď neřešíme a nechali jsme je mimo naší analýzu. Takže tohle je ukázka toho, jak bychom mohli teda otočit tu stupnici a já teď, aby ta hodina byla taky trošku interaktivní, tak položím otázku, jestli mi někdo poradí, jaký krok bych ještě ideálně měl udělat, když jsem takhle vytvořil tu novou proměnou, na co jsme zapomněli. Tak co jsme neudělali a bylo by dobré udělat u této proměny ještě. Tak co, mý analytici a analytičky? Definovat chybějící hodnoty? To u té nové proměny asi nemáme, to se řeší, že nemusíme, ty jsme definovali u té výchozí a tím jsme jako zajistili korektní ten přepočet, ale co zpravidla děláme u proměny, která má nějaký kategorie? Přidáváme popisky? Ano. Kolegyně Rizikiová nám tady píše, že bychom asi měli pojmenovat ty kategorie. Jo? Takže minimálně, když bychom chtěli držet tu logiku té výchozí proměny, připomínám, že v té výchozí proměny byly pojmenovaný ty krajní stupně levá a pravá jednička pětka, tak my bychom teď také přidali popisky, takže bychom napsali val lab, vzali bychom si tu proměnou B6 potržítko ref 1 a přinejmenším tu variantu 1, a pak tu variantu 5 bychom teda popsali, takže varianta 1 by teda místo levá byla teď pravá, no a varianta 5 by byla levá. No a znova bychom, když tak zrcadlili opětovně tu četnostní tabulku, takže já když to udělám, tak se můžeme podívat, že skutečně teď už máme tu proměnu i s těmi popisky těch krajních kategorií.
Takže to by byl asi poslední analytický krok. Jo, jenom jestli vás můžu poprosit o sdílení obrazovky. Já teďko vidím vás. Omlouvám, chybička nastala. Tak, teď už byste to měla vidět. Super, díky. Tak, omlouvám se za chybičku. Takže připsali jsme příkaz pro popisky kategorií, VALLAB, popsali jsme jenom ty dvě krajní kategorie, spustili jsme četnostní tabulky a já znova teda ukážu, že v tuhle chvíli teda máme ty kraje, to znamená pravou a levou popsánu. Tak. Tím jsme teda krátce zrekapitulovali rekodování. Já jenom zdůrazním, že v případě toho rekodování těch způsobů, kdy využíváme to rekodování, je několik. Jedna z možností, jako jsme teď viděli, je nějaký to otáčení té stupnice. Jiná možnost, předpokládám, že tomu jste se věnovali na cvičeních a plus to bylo ukázané i v přednášce, je sloučení některých kategorií, typicky z důvodu, že v některých kategoriích mám málo respondentů nebo mě analyticky tak detailní rozlišení nezajímá. Připomenu, že jednou z možností využití té operace rekodování je i sáhnout na některou z těch kardinálních proměnných a vytvořit z ní kategoriální proměnou, například třeba z věku, vytvořit kategorie věku. Tak to je další příklad, kdy to rekodování může být jako užitečná procedura. Tak, my se teď budeme věnovat druhé proceduře, která umožňuje nějakou operaci s proměnými, a to je příkaz compute, jinak přes nabídku bychom našli jako transform compute. A aby jsme viděli, že opravdu některé ty operace jsou vlastně záměnné, tak my ten compute využijeme úplně na stejnou operaci. To znamená, budeme opětovně vycházet z té proměnné B6 a budeme chtít přetočit tu její stupnici tak, aby to bylo tak, jak jsme to udělali teď, to znamená, levičáci byli vyšší hodnota a pravičáci byli nižší hodnota. Připomínám, že když ten compute teda budeme zapisovat, tak napíšeme frázi compute, no a potom musíme napsat, jak se bude jmenovat ta nová proměna. Tak já, abych byl teda logicky návazný, tak tu novou proměnou pojmenuju analogicky jenom s dodatkem 2, takže P6 potržítko ref 2. No a když chceme otáčet stupnici skrz ten příkaz compute a ta stupnice je od jedničky až po nějaké k obecně, tak to otáčení provádíme tak, že vezmeme hodnotu o jednu větší, než je ta horní mez té stupnice, to znamená k plus 1, v našem případě je k 5, protože 5 byla ta extrémní hodnota, původně to byly pravičáci, takže vezmu 5 plus 1, což je 6, a od té šestky potom odečtu tu původní proměnou, v našem případě proměnou B6. Takže ten příkaz pro to otáčení bude vypadat tak. Vytvoříme novou proměnou, musíme ji samozřejmě nějak pojmenovat, pak vezmu hodnotu o jedna větší, než je maximum, a pak od ní odečtu tu původní proměnu. Zase platí, že teda ta nová proměna se automaticky nevytvoří, to znamená, museli bychom napsat buď exe nebo execute, a nebo případně se podívat na její četnostní tabulku. Já v tuhle chvíli teda vezmu opětovně teda příkaz pro ty četnosti, jenom upravím pro tu naši novou proměnu. Takže dva příkazy, výpočet, kterým otočíme, a příkaz na četnosti, původní proměny a ty nový proměny, kterou jsme vytvořili tím výpočtem. Když se podíváte na tu novou proměnou B6 ref 2, tak skutečně na první dobrou poznáte, že je to opravdu ryzí otočení, tak jak jsme chtěli. Systémové chybějící hodnoty zase jsou sloučený z těch neví bez odpovědi a z těch systémových chybějící hodnot a skutečně to odpovídá. Poslední operace, kterou bychom případně provedli, by bylo, že bychom opětovně přidali popisky, aby to teda bylo konzistentní, tak já opětovně teda vezmu to, co jsme už tam měli, a jenom upravím teda, že chceme popsat tu proměnu ref 2, tady, že ji chceme zrcadlit, a když to celý spustíme, tak vidíte, že skutečně už je tu proměnou ref 2 máme popsánu. Aby když tak jsme nahlídli do datové matice, tak vidíte, že tady je skutečně nový sloupeček a ten sloupeček je v zásadě identický s tím, co jsme viděli předtím. Tak, já teď zruším sdílení na chviličku a nechám teď prostor, pokud by někdo měl nějakou otázku k těm transformacím dat, ať už těm, co jsme prováděli, nebo i dalším, se kterými jsme se seznamovali, pokud máte nějaký dotaz, tak je teď asi na místě ho diskutovat. Tak, nevidím, že by
někdo psal do chatu, nebo že by případně se ozýval. Takže já se zpátky vrátím. Zapneme opětovně to sdílení obrazovky a přesunu se zpátky do té naší prezentace. A kromě transformací proměnných bych krátce promluvil a udělal zase nějakou ukázku chybějících hodnot a jejich nastavení. Tak, v tom našem datovém souboru, tohle je výřez z nějakého staršího datového souboru ISSP z roku 99, tak máme například v tom pátém sloupečku proměnou, která charakterizuje čistý měsíční příjem jedince. Vidíte, že tam jsou nulový údaje, lidi, kteří nemají příjem, pak jsou tam nějaký teda platný údaje a pak jsou tam nějaký podivný údaje, jako například tady na 18. řádku, kde je 6 devítek. Můžeme snadno nahlédnout, že těch 6 devítek odpovídá teda variantě neví bez odpovědi, deny to answer v originále. A když bychom chtěli počítat například průměrný příjem a neošetřili ty hodnoty, které jsou problémové, jako jsou typicky ty nuly, anebo případně ty varianty neví bez odpovědi, tak bychom nejspíš počítali nějaký artefakt. Než budeme počítat, tak zase na chviličku zruším sdílení a zeptám se vás, jako teda sociologů a socioložek, jestli tušíte, jaký tak mohl být v roce 1999 v Česku průměrný čistý měsíční příjem, jakou hodnotu tak mohla mít tato charakteristika před 20 lety. Tak, nějaký tip, zkuste. Deset tisíc je velice slušný tip. Opravdu se to pohybovalo někde okolo 10 000. Tak děkuju za ten tip. Super. Já se zpátky vrátím do sdílení a pojďme teda teď k našim datům. No, já jsem teď tuhle proměnou nechal tak, jak je. Všimněte si, že když se podívám do toho prohlížeče nebo případně přes tu ikonu na tu proměnou, tak nemám, zruším ty chybějící hodnoty, abych je neměl, takže nemám definovaný žádný chybějící hodnoty zatím. A zkusíme teď počítat průměrný příjem. No, takže nejjednodušší asi bude využít proceduru na popisnou statistiku, takže to je procedura DESVAR. Ta proměna má označení B41A. Spustíme a můžeme se podívat, že když bychom teda zahrnuli ty hodnoty, které jsou podezřelé, tak by nám ten údaj vyšel 118 279 korun, když zaokrouhlíme na celý koruny. Což oproti těm 10 000, který tuším kolega Hanušňák nám nahodil jako relativně rozumnou volbu, je dost výrazně vyšší hodnota, konkrétně téměř 12x vyšší hodnota. No a ten důvod, proč to asi tak je, je, že tam zahrnujeme i ty téměř milionáře, ale oni to nejsou téměř milionáři, protože to jsou lidé, kteří teda nám příjem neuvedli. Takže aby jsme byli korektní, tak bychom museli definovat chybějící hodnoty, takže já vezmu tu proměnou B41A a očistím ji o ty hodnoty, se kterými bych neměl počítat. To jsou lidi bez příjmu, nuly, pak lidi, kteří nevěděli, to bylo tuším 6 osmiček, a lidi, kteří nám aktivně odmítli svůj příjem udat, to bylo 6 devítek. Když spustíme tu definici chybějících hodnot, můžeme zkontrolovat, že proběhla, to znamená, můžeme se podívat, že skutečně máme chybějící hodnoty definovány. No a můžeme znovu spustit ten příkaz pro popisnou statistiku. Takže já si ho znovu skopíruji, aby ten sled příkazů odpovídal těm operacím, jak jsme je prováděli. No a když se podíváte, tak rázem je ten průměrný příjem zhruba 9 700 korun. Ostatně taky dost výrazně nám klesl počet respondentů. Původní byli všichni, 1834 respondentů. Nyní to máme spočítáno jenom z 854 lidí, kteří jsou ekonomicky aktivní a zároveň nám udali příjem. Takže tohle je jenom drobná ukázka toho, že definice chybějící hodnoty je opravdu nesmírně důležitá a pokud tu definici neprovedeme, tak se můžeme nadít velice podivných výsledků. Tak to bylo stručně k transformacím proměnných a chybějícím hodnotám. Teď se vrátím zpátky teda do té prezentace a něco málo si řekneme obecně o tom, jaké analytické úlohy můžeme v té sociálně vědní datové analýze vůbec obecně řešit. Potom ty úlohy teda detailně rozpitváme na těch příkladech těch analytických procedur, se kterými jste se už seznámili, nebo případně tento týden se ještě seznámíte. Tak, tady máte tři takové asi nejklasičtější úlohy, které analytik řeší, když analyzuje data. Jsou to ty vyčerveněné, takže buď hledáme rozdíly,
Rozdíly hledáme buď typicky mezi průměry nebo mediány, někdy mezi proporcemi a tak dál, a hledáme je typicky mezi několika skupinami. V nejjednodušším případě mezi dvěmi, ve složitějším případě mezi víc než dvěmi. Připomínám, že to základní hledání třeba rozdílu mezi průměry, vy už umíte i z úvodu do statistiky a slouží k němu ty takzvané T-testy nebo Z-testy. Jinou úlohou v datové analýze je, že hledáte souvislosti proměnných, ať už dvou nebo víc proměnných. Vy už víte, ať už jsou do statistiky, tak z tohoto kurzu, že třeba typickou procedurou, která hledá souvislosti, je buď korelační nebo regresní analýza. To, co zatím ještě neumíte, ale v tomto kurzu se taky naučíte, bude hledání podobných případů. Konkrétně se seznámíme zejména s takzvanou seskupovací analýzou, ale to až na konci semestru, takže to zatím nechme spát. Protíkám, že ty tři typové úlohy, jaké tady máte, hledání rozdílu, souvislostí nebo podobností, samozřejmě nejsou všechno, co se v datové analýze dá dělat. Existují ještě jiné procedury, ale těm se v našem kurzu nebudeme věnovat, takže necháme s poklidem spát. No a my pojďme teď teda do hledání souvislosti proměnných, protože to zhruba odpovídalo také třetí a čtvrté hodině tohoto kurzu, takže stručně připomeneme, co a jak jste dělali, a na nějaké ukázce teda některé ty základní procedury připomeneme, abyste teda věděli, jak s nimi naložit. Tak, připomenu, že když se snažíte hledat souvislosti proměnných, tak to, jakou použijete proceduru, odvisí od toho, jakého typu jsou ty vaše proměnné. To je, co to tady máte probarveno červeně, zeleně a potom dole tmavě modře. Prostě jsou procedury, které jsou vhodné pro kardinální proměnné, jsou procedury, které jsou vhodné pro ordinální proměnné a jsou procedury, které jsou vhodné pro nominální proměnné. Připomínám i tu logiku, která ve statistice je, že procedury pro nominální proměnné se dají použít i pro ordinální, ale opačně to neplatí, a procedury pro ordinální se dají použít i pro kardinální, ale opačně to neplatí. To znamená, jak jdu v úzovkách tady dolů, tak mám těch analytických možností méně, jak jdu nahoru, tak mám těch analytických možností více. Když hledám souvislosti dvou proměnných, které jsou kardinálního typu, tak typickou technikou, kterou používám, je korelační koeficient podle Pearsonova vzorce, někdy mu říkáme Pearsonova korelace. Když bych případně chtěl alternativní techniku, tak alternativou bude korelace, regresní analýza, konkrétně takzvaná jednoduchá regresní analýza, to znamená analýza, kde mám jenom jednu a jednu proměnu proti sobě. Když bude těch proměnných víc, tak ve světě korelací budu používat parciální korelaci podle Pearsona, ve světě regresí pak takzvanou vícenásobnou regresi. Takže to jsou kardinální proměny. Když budou moje proměnné ordinálního typu, pak používáme koeficienty, kterým říkáme podle těch, kdo stvořili ty jejich vzorce, Spearmanův či Kendallův, a i ty existují případně v těch parciálních obdobách. Všechno se to teda vztahuje k ordinálním proměnným, protože jak ta Spearmanova, tak ta Kendallova formule patří k výpočtům, které jsou založené na pořadích hodnot. No a opakováním v úzovkách z minulého semestru je připomenutí, že když mám dvě nominální proměnné, nebo aspoň jedna z proměnných je nominálních, tak používáme kontingenční tabulky, kontingenční koeficienty pro dvě proměnné, a když jich je víc, tak něco, čemu říkáme podmíněné kontingenční tabulky, a případně něco, s čím jsme se neseznámili, ani se neseznámíme v těch základních kurzech, a to je loglineární modelování. Krátce si připomeňme některé základní poznatky o korelaci a regresi na sadě obrázků, která analogická je i v prezentaci, kterou jste předpokládám viděli na YouTube. Máme tady nějaký takový typový závislosti dat a k ním teda provedený výpočty. Když máme ta data na tom prvním obrázku, který tady máme před sebou, tak ty body červené, to jsou ta moje data. A vidíte, že ta data leží téměř na nějaké přímce, která směřuje někam vzhůru. Protože odpovídají teda zhruba té přímce, která míří nahoru, tak hovoříme o takzvané pozitivní závislosti. Jak rostou hodnoty na vodorovné ose, tak rostou hodnoty i na té svislé ose. Vidíte, že ty body nejsou úplně precizně na té přímce, ale někde blízko ní. A kdybychom počítali korelaci, to je tady nahoře,
tak bychom dostali hodnotu korelačního koeficientu 0,97. Připomínám, že korelační koeficient, ať už ten Pearson, Spearmanův či Kendallův, je dimenzován od minus jedničky do jedničky. Znaménko vypovídá o tom, jestli je to pozitivní nebo negativní souvislost a velikost toho koeficientu vypovídá o síle. Takže tady máme silnou, protože ta hodnota je velká a máme pozitivní, protože ta hodnota je kladná. V případě regrese bychom směřovali náš pohled tady na tu rovnici, kde máme hodnotu toho regresního koeficientu typu 1,23. Když zaokrouhlíme, je to pozitivní hodnota, proto je ta souvislost taky pozitivní. Takže to je vyjádření regresí, případně korelace. Mějme analogický obrázek, jenom ta přímka je teď skloněná směrem dolů, to znamená, ty body vyjadřují tendenci, že když hodnoty na vodorovné ose x rostou, tak na svislé ose y klesají, to znamená jdou v úzovkách proti sobě. Ta souvislost je proto negativní, jak to máte ostatně nahoře i v tom podtitulku, a vyjádřeno regresním korelačním koeficientem, omlouvám se, hodnota je s mínusem, velikost je stejná jako v předchozím případě 0,97, akorát se znaménkem mínus. V případě regrese máte tu rovnici tady pod tou regresní přímkou, a je to minus 1,23. Opětovně to vyjadřuje tu negativní souvislost. Tady máte obrázek, kde ty červené body na první pohled žádnou nějakou extrémní tendenci nevykazují, přesto když tam proložíme přímku a případně provedeme výpočty, tak zjistíme, že tam nějaká souvislost je. Konkrétně vyjádřená regresním koeficientem o hodnotě 0,35 v případě korelačním koeficientem 0,35 v případě regresního koeficientu 0,84. Obě ty hodnoty jsou kladné, takže ta souvislost je pozitivní opětovně, jenom je výrazně slabší, než byla předtím. Tady máme 0,35, připomínám, předtím jsme měli hodnoty 0,97, ať už s plusem či mínusem. Protýkám, že analogicky k té slabé pozitivní závislosti, jaký tady máme, bychom mohli udělat i příklad na slabou negativní závislost, aby jsme šetřili časem, tak takový obrázek tady nemáme, ale samozřejmě i taková situace může nastat. No a poslední obrázek, který tady máme, ukazuje situaci, kdy proměnné spolu vůbec nesouvisí. Ta regresní přímka, kterou bychom tam dosadili, je vodorovná s tou vodorovnou osou x, je pořád ve výšce 5, a to znamená, že v této rovnici, což je v podstatě regresní rovnice, x vůbec nefiguruje. Je tam, jako kdyby tam bylo připsáno plus 0 krát x. Regresní koeficient by byl vlastně nulový a ukazuje, že tam žádná souvislost, ať už pozitivní či negativní, není. Analogicky výpočet korelačního koeficientu pro tato data by nám dal nulovou hodnotu. Takže to je jenom připomenutí základních vlastností regresního a korelačního koeficientu. No a já teď opětovně zruším na chvilku sdílení, dám prostor pro případné otázky a potom, co teda případně zodpovíme otázky, tak se vrátíme zpátky do SPSS a tam zkusíme nějaké výpočty, ukázku regrese, ukázku korelace provést. Tak má někdo nějaký dotaz, který se obecně týká regrese a korelace? Nevidím ani neslyším zatím dotaz. Takže v tuto chvíli teda opětovně nazdílíme obrazovku a půjdeme do SPSS a zkusíme napočítat nějaký regresní a korelační vztah. Připomínám, že ta základní lineární regrese a ta základní korelace podle Pearsona se používá pro ty proměnné, které jsou toho typu, že jsou kardinální, spojité, takže v našich datech nám tady moc možností nezbývá. Můžeme vzít například tu proměnnou příjem, kterou jsme před chviličkou připravili pro analýzu, protože jsme ošetřili chybějící hodnotu, a můžeme třeba vzít druhou proměnnou, kterou jsou tady léta vzdělání. Tam jenom musíme teda ještě ošetřit tu hodnotu 88, která nejspíš znamená, že ten dotyčný nám neodpověděl, takže tuhle hodnotu vyloučíme. Takže první krok, že se ještě zbavíme teda hodnoty pro proměnnou B9, omlouvám se, mám ten pocit, je to B9 a ta hodnota je 88.
Takže tímto ošetříme chybějící hodnoty a budeme mít ty údaje připravené. Můžeme zkontrolovat, skutečně hodnota 88 je definovaná jako chybějící hodnota. No a mohli bychom začít počítat například korelační koeficient. Výpočet korelačního koeficientu podle Pearsona je příkazem velice jednoduchý. Napíšeme COR, jako zkrátku correlation, a pak napíšeme ty naše dvě proměnné. Než to uděláme, tak vás poprosím o odhad toho, jestli korelace mezi příjmem a vzděláním může být pozitivní nebo negativní a jestli může být silná nebo slabá. Pozitivní a silná nebo střední až silná? Dobře, a silná až střední bude znamenat, kolik zhruba budeme očekávat ten koeficient? 0,6 například. 6 očekává kolegyně, dobře. Máme ještě nějaké jiné typy, aby jsme měli konkurenční typy? Nikdo jiný zatím nic netypuje, tak já zpátky teda nazdílím obrazovku a pojďme teda zkusit spočítat tu korelaci, tak jak ji ta defaultní procedura spočítá. Tak máme léta vzdělání a příjem, tady je nějaká ta kombinace, tady máme nějaký ten korelační koeficient, konkrétně ta jeho hodnota nám tady vyšla v roce 1999 0,32, což je teda lehce v úzovkách pod očekáváním, které kolegyně vyslovovala před chvílí, ale je to pozitivní, jenom to není příliš silná vazba. Připomínám, relativně jednoduchou interpretací toho korelačního koeficientu podle Pearsona je to, že vezmeme druhou mocninu toho koeficientu a říkáme, z kolika procenta jedna proměna ovlivňuje druhou. Vezmu-li 0,32 na druhou, předpokládám, že to je zhruba 0,1, vynásobím listem, dostanu se na procenta a bude mi to říkat, že příjem je zhruba z 10% ovlivněn délkou vzdělání, zhruba 90% ovlivňují nějaké jiné faktory. No a vy taky víte, že v této tabulce se v tom dalším řádku pak objevuje výsledek nějakého statistického testu, který zjišťuje, jestli náhodou ta korelace nemůže být v populaci nulová, protože my tady máme hodnotu spočítanou na našich výběrových datech a ptáme se, jestli náhodou v populaci nemůže být nulová. A z toho, že je ta hodnota tady, ta p-hodnota relativně maličkatá, tak nejspíš usoudíme, že to v populaci nejspíš nula nebude a že i v populaci příjem a léta vzdělání spolu souvisí. Takže to je stručné připomenutí korelací. Jinak připomenu, že skrz teda dialogy bychom šli do nabídky Analyze, Correlate a pro dvě proměnné by Variate. No a tady bychom případně volili ten adekvátní koeficient, pokud bychom nechtěli Pearsonův, máme tady na výběr Kendallův či Spearmanův koeficient. Připomínám, že jsou primárně designované pro ordinální data. Takže to je připomenutí korelace i základního výpočtu. Pokud bychom chtěli zjistit, jestli náhodou vztah mezi příjmem a lety vzdělání není ovlivněn nějakou jinou další proměnou, pak připomínám, že bychom využívali korelaci dílčí a přidali tam některou další kontrolní proměnou. To už provádět nebudeme. No a v souladu s tím, že jsme se zaměřovali jak na regrese, tak korelace, tak se teď aspoň kratičce teda budeme věnovat regresi, ukážeme se i na vazbu mezi regresí a korelací, protože příkaz už je relativně komplikovanější, tak si vypomůžeme teda nabídkou, takže tu základní regresní analýzu, která dosazuje přímky do těch našich obrázků nebo případně jejich analogie pro více proměnných, najdeme v Analyze Regression Linear. No a to naše zadání vypadalo tak, že jsme měli příjem, to bude závisle proměna, a léta vzdělání bude nezávisle proměna. Nic dalšího asi v tuhle chvíli vizualizovat nebudeme chtít. Když budeme chtít vidět příkaz, tak si ho skrz paste teda vložíme. Vidíte, že ten příkaz už má několik řádek, to už asi nevyplatí si úplně tuhle sadu těch jednotlivých dílčích částí příkazů pamatovat. No a když spustíme ten náš příkaz, tak se můžeme podívat na výsledky, které jsou analogické k tomu, co jsme předtím spočítali. Máme tady hodnotu R, což není nic jiného než ten korelační koeficient, který jsme viděli předtím, souvislost vzdělání a příjmu 0,324, a máme ji tady umocněnou na druhou, neboli ten takzvaný index nebo koeficient determinace. Připomínám, interpretujeme zpravidla po vynásobení stem v procentech. No a pak tady máme sadu tabulek, z nich asi nejzajímavější je pro nás tato poslední tabulka, která nám bude udávat tu regresní rovnici, která bude říkat, že příjem jedince se dá stanovit podle vzorečku 1202 korun plus
643 korun za každý další rok vzdělání, neboli toto je ten regresní koeficient. Tohle je hodnota, která platí v našem výběru, a kdybychom chtěli vědět, jestli náhodou v populaci není nulová, tak je tady formálně proveden následně ještě ten test. Vy zároveň víte a jste si to procvičovali, že kromě toho základního výsledku můžete požádat ještě například o intervaly spolehlivosti pro ten koeficient, takže já o ně ještě požádám. A ta naše výsledná tabulka tady na konci bude mít ještě 95% interval spolehlivosti pro ten regresní koeficient a případně pro tu konstantu. Takže my víme, že v populaci asi to nebude přesně hodnota 640, ten přívažek za každý další rok vzdělání průměrně, ale že to může být někde zhruba mezi 520 a 770 korunami. To by byla asi jednoduchá a hrubá interpretace toho intervalu spolehlivosti. Opětovně teda na chviličku zruším sdílení a nechám prostor pro případné dotazy. Pokud něco k regresi nebo ke korelaci byste rádi vyjasnili, tak je na místě asi se tomu teď věnovat, než přejdem k procedurám, které slouží pro porovnávání skupin z hlediska průměrů, mediánů nebo jiných charakteristik. Nevidím zatím žádnou reakci, neslyším nikoho, takže opětovně se teda vrátíme a půjdeme zpátky do té naší prezentace. A zdůrazním, že teda pokud porovnáváme dvě nebo víc skupin z hlediska průměrů či jiných charakteristik, tak pro dvě skupiny zpravidla volíme proceduru, které říkáme T-testy, pro více skupin pak analýzu rozptylu a v případě, že budu přecházet od průměru k mediánům, pak volím jejich takzvané neparametrické alternativy, k tomu se dostaneme ke konci té naší prezentace. Stručná rekapitulace, co to jsou ty T-testy a k čemu slouží. Pracovně bychom je mohli označit jako testy pro průměry, protože se očekává, že ta naše proměnná, se kterou budu pracovat, tak je kardinální, to znamená, že z ní bude počítat průměr a ty průměry právě používáme pro nějaké to porovnávání. Podotýkám, že můžete ty T-testy používat také pro proměnné, které jsou dichotomické, to znamená obsahují jenom dvě hodnoty, typicky 0 a 1. Pak teda netestujete průměry, ale testujete proporce těch příslušných proměnných. Je to statisticky zcela analogická úloha. Existují tři varianty toho T-testu podle designu úlohy, kterou řešíme. Velice málo okrajově užívaný je takzvaný jednovýběrový T-test, kdy nesrovnávám žádné skupiny mezi sebou, ale srovnávám výsledek z jedného skupiny, z jedných dat oproti nějakému očekávání. Například bych třeba chtěl testovat, že průměrný příjem v Česku je roven určité nějaké námi předem stanovené hodnotě, třeba hodnotě, kterou jsme získali z loňských dat. Daleko nejtypičtější úlohou a tou základní, kterou se taky detailně procvičovali, ať už teda na cvičení, tak domácím úkolu, jsou dvě skupiny, které mezi sebou porovnávám z hlediska průměru. Označujeme ten test jako test pro dva nezávislé výběry, někdy jako dvouvýběrový T-test. No a někdy se ještě používá, ale zpravidla proto nemíváme úplně vhodná data, takzvaný párový test, který typicky slouží pro srovnání situace, kdy na stejných jednotkách měříme typicky opakovaně, to znamená v čase znovu stejnou veličinu a já chci zjistit, jestli průměrně došlo k nárůstu, poklesu nebo zhruba je setrvalý stav u této veličiny a musím zohlednit tu propárovanost těch jednotek. Takže to je jednovýběrový, dvouvýběrový a párový test. Znovu podotýkám, nejčastější je ten dvouvýběrový test. Požadavky na té testy už jsme krátce zmiňovali, takže měli bychom mít ideálně proměnou, která je toho spojitýho charakteru. No a pro jednodušší výpočet je požadováno, aby byly stejné rozptyly v obou těch skupinách, když používáme ten dvouvýběrový T-test pro situaci, kdy to tak není. Existuje alternativní test, který je označen jako takzvaný Velchův test. SPSS, řekl bych trošku nešťastně, protože pro uživatele to spíš matoucí, všechny tyto testy i společně s testem schody rozptylu to dává do jedné tabulky. Připomeňme stručně, jak by takový test vypadal a zkusme si takový test na těch našich datech ukázat. Tak,
Jako analytickou úlohu tady zvolím úlohu, kdy vezmu zase tu proměnou o délce vzdělání, to znamená tu proměnou B9, a zkusíme pro jednoduchost porovnat, jestli se liší průměrná délka vzdělání mužů a žen, to znamená tou třídící proměnou do dvou skupin, bude proměna B48, která charakterizuje pohlaví. Opětovně, než začneme počítat, tak vás poprosím o vaši analytickou intuici a zeptám se, zda si myslíte, že v Česku v průměru déle, jsou data stará teda 20 let, studovali muži či ženy. Kolega Jehelka říká, že ženy. Máme nějaký Déle muži, ale dosahovali většího vzdělání, dle mého. Kolega Makovec říká, že déle muži. Souhlasím s kolegou Makovcem. Ještě jednou? Že souhlasím s kolegou. Jo, super. Tak jo, takže máme tady dva dokonce konkurenční typy, tak pojďme teda v úzovkách vaše analytické intuice prověřit na datech. Takže připomínám, že proměnou o té délce vzdělání jsme připravili, stejně tak jsme v zásadě už připravili, protože tam není moc co připravovat tu proměnu pro pohlaví, takže všechno asi potřebné máme k dispozici. A já teda nejdřív ukážu, jak bychom zadali přes nabídku, posléze ukážu příkaz, ten není zase tak složitý v této situaci. Takže všechny té testy najdeme v nabídce Analyze a srovnáváme průměry, takže Compare Means, a jsou tady za sebou řazeny od té druhé procedury, jednovýběrový, dvouvýběrový a pak případnou párový. Já tady mám ještě nějakou proceduru navíc načtenou, kterou vy nejspíš ve svých nabídkách nemáte. A zatím dostaneme se k té proceduře posléze. Je ještě procedura pro analýzu rozptylu, která umožňuje srovnat více skupin. My zatím teda srovnáme dvě skupiny, takže dvě nezávislé skupiny. Proměna pohlaví bude třídící, posuneme ji do toho okénka dole. Proměna léta vzdělání bude ta testovaná, proměna posuneme ji do toho horního oka. Takže léta vzdělání a proměna pohlaví. Musíme definovat, jak jsou ty kategorie nastaveny. V našem případě bylo kódování 1 a 2 pro muže a ženy, takže nastavíme 1 a 2. No a z hlediska těch základních možností ještě máme možnost ovlivnit v options hladinu pro interval spolehlivosti. No a tím v zásadě naše základní analytické možnosti toho dvouvýběrového testu končí. Když byste chtěli ten t-test napsat, tak klíčová fráze bude znít t-test. Za dílčí část příkazu groups napíšete tu proměnou, která má určitě skupiny, a do závorky pak ty kategorie, které máme srovnávat. Podotýkám, že řádek missing rovná se analysis by nebyl povinný, takže kdybychom ho smazali, nic by se nestalo. Řádek criteria CI95 by taky nebyl povinný, kdybychom ho smazali, by se nic nestalo. Já zkusím ten příkaz lehce teda pročistit. Takže takhle v fulovkách lehce obereme, budu doufat, že to samozřejmě bude fungovat. No a když teda ten příkaz bychom takhle zjednodušili, tak bychom mohli spustit, jak bude vypadat ten základní výstup. Tak. Já teď teda se podívám na tu základní popisnou tabulku. První ten výstup mi říká, že muži v průměru před těmi 20 lety měli 13 let vzdělání, u žen to bylo zhruba 12 let, takže je tam zhruba jeden rok rozdíl, takže kolegové, kteří teda favorizovali muže, tak v zásadě nejspíš aspoň z hlediska toho našeho souboru měli pravdu. No a když budu teď číst tu následnou velkou tabulku, která, jak říkám, si myslím, je z pohledu uživatelů dost nešťastná, tak vy už nejspíš víte, že nejdřív ty první dva sloupečky obsahují informaci o tom, jestli máme číst tady ten první řádek a nebo ten druhý řádek. A my teda tady máme situaci, kdy ten výsledný Leveného test mi říká, že rozptyly jsou nejspíš shodné, nezamítáme novou hypotézu, takže budeme dál číst první řády. No a tu základní informaci o tom T-testu pak máme tady dál. T-kritérium, počet stupňů volnosti a P-hodnotu, s tím, že vidíte, že ta P-hodnota je poměrně malá, takže nejspíš vede k zamítnutí té hypotézy o tom, že ty průměry mužské a ženské části populace z hlediska délky vzdělání jsou totožné. No a případně tady je ukázaný interval spolehlivosti pro ten rozdíl, je to zhruba 0,6 až 1,2 roku.
To znamená, že asi můžeme si říct, že nejspíš ti muži o něco málo, ale je to opravdu poměrně zanedbatelné, měli teda rozdíl v těch našich údajích, ale skutečně to není příliš velká hodnota, když zvážíte, že ten základní průměr je někde na 12 až 13 jednotkách, tak zhruba rok je mezi tím rozdíl ve prospěch mužů, respektive byl. Předpokládám, že pokud bychom počítali tyto výsledky dnes a zejména teda na mladších lidech, tak by naopak těmi vzdělanějšími byly ženy, jak tuším někdo z vás taky indikoval, než jsme zkoušeli počítat reálnou analýzu. Tak opětovně na chvilku zruším sdílení a pokud má někdo nějaké otázky směrem k té testu a jeho vyhodnocení, tak samozřejmě jsem s nimi. Tak, nevidím žádné otázky, takže vrátíme se zpátky do té naší prezentace. A já teda ještě připomenu zpátky, že to, o čem jsem hovořil, tady ty dva řádky, tak odpovídá těm dvěma testům. Tento první test pro ty shodné rozptyly se označuje jako studentův a ten druhý, ten alternativní pro ty neshodné rozptyly se označuje jako takzvaný Velchův test, protože tito statistici teda ty testy vyvinuli. Podotýkám, že teda student není označení statistika, ale student byl pseudonym, ten statistik se označoval Gosset, ale jenom z důvodu toho, že by ho nejspíš zaměstnavatel, což byl pivovar Guinness, vyhodil za publikování těch statistických postupů, tak používal pseudonym. Tak, poslední procedura, o které krátce pohovoříme, je procedura, které říkáme analýza rozptylu. Analýza rozptylu je procedura, která umožňuje srovnat průměr ve víc než dvou skupinách. Takže pokud mám víc než dvě skupiny a chci srovnávat nějakým způsobem mezi sebou ty skupiny, tak už nepoužívám t-test, ale používám analýzu rozptylu. Podotýkám, že i když se ta technika jmenuje analýza rozptylu, tak její cíl je hledat rozdíly v průměrech. Je to takové lehce zrádné. Podotýkám také a v prezentaci, když tak na YouTube to máte detailněji, že opravdu skutečně základní myšlenkou je dívat se na rozptyly uvnitř skupinek, tak jako to tady teď v úvodovkách malujeme na tom obrázku, a na rozptyly mezi skupinami a z těch rozptylů dovodit, jestli jsou nebo nejsou rozdíly v průměrech. Když se podíváte na ty dva obrázky, tak vidíte, že ten obrázek vlevo, ideální případ 1, má průměry asi nejspíš stejné. Ta data vypadají v těch třech skupinách stejně. Tady nejspíš na obrázku vpravo jsou ty průměry jiné. Ale vidíte, že se taky liší ta konfigurace těch dat. Tady jsou výrazně data rozptýlená ve skupinách, ale mezi skupinami žádný rozdíl není. Tady jsou data rozptýlená ve skupinách uvnitř minimálně, ale mezi skupinami je odlišnost poměrně velká. A právě ten poměr toho meziskupinového a vnitroskupinového rozptylu hraje roli při výpočtu analýzy rozptylu. Tady máme rekapitulaci toho, jak ten výpočet základně probíhá. Nulová hypotéza tvrdí, že všechny ty skupiny jsou z hlediska průměru stejné. Tomu by například odpovídal ten ideální případ 1. Alternativní hypotéza oproti tomu tvrdí, že aspoň mezi dvěmi skupinami je rozdíl. Tomu by odpovídal například ten ideální případ 2, kde jsou ty rozdíly úplně všude. No a my se rozhodujeme tak jako vždycky ve statistice, to znamená buď nezamítneme nulovou hypotézu a řekneme, nemůžeme vyloučit, že jsou všechny ty průměry stejné, anebo uděláme ten striktnější závěr a to znamená, že přijmeme tu alternativní hypotézu. Připomínám jenom, že tím, že zamítneme tu nulovou hypotézu, tak ještě neříkáme, že všechny ty průměry jsou jiné, ale pak musíme případně pokračovat, a to sice takzvanými následními testy. Tady máte jenom ukázku toho, jak vypadá nějaký ten základní test a my si ukážeme teda zase na nějakém příkladu, jak bychom tu analýzu rozptylu mohli počítat. Zase než začneme počítat, tak si definujeme úlohu a poprosím vás o nějaký analytický odhad toho, jak to dopadne. Tou naší proměnou, kde budeme srovnávat průměry, tak bude opětovně ten čistý příjem jedince. A ty skupiny, aby to bylo trošku zajímavější, vymezíme na základě nějakého toho politického postoje, to znamená vezmeme tu stupnici 1 až 5
levice až pravice. A ptám se teď, teda, jestli máte nějaká očekávání, zda lidé s tou různou politickou orientací, znova máme data před 20 let, mohli mít v průměru jiné příjmy a pokud ano, tak v jakém směru asi se ty průměry lišily. Ideálně se použijte mikrofony pro ty vaše odhady, to bude nejjednodušší. Já bych sem pál, že pravica, ty, co podporují pravicu, budou mít vyšší průměrný plat a levicu nižší. OK, takže máme první hypotézu. Má ještě někdo nějakou jinou konkurující hypotézu? Nebo všichni souhlasí s kolegou Hanušňákem? Já souhlasím. Souhlasím. Tak jo. Tak já opětovně teda nazdílím obrazovku a vrátíme se teda zpátky do toho našeho nastavení. Tak v datové matici by mělo být všechno v pořádku, proměnnou příjem jsme už očišťovali pro výpočet průměrných příjmů a ukazovali jsme si, že chybějící hodnoty je potřeba nastavit. Proměnnou B6 tady máme dokonce v několika variantách, tak já bych nechal ještě tu originální, která je připravená k analýze, má definovanou chybějící hodnotu, takže můžeme směle pokračovat. Tak. Procedura na analýzu rozptylu, aspoň ta základní, podotýkám, že v SPSS jich je jinak vícero, tak je pod nabídkou zase teda Analyze Compare Means a je to ta úplně poslední v pořadí, když máme jednu tu třídící proměnou, více ani neučíte v tomto semestru, tak je to takzvaná one way ANOVA, česky teda zpravidla říkáme jednofaktorová, protože faktor je ta třídící proměna, analýza rozptylu. Zadání je v zásadě poměrně jednoduché. Příjem je ta proměna, kterou budeme analyzovat. V řeči SPSS takzvaná dependent, závislá proměna. No a ten třídící faktor je teda ta politická orientace, ta proměna B6. Aby jsme teda měli některé další výstupy, které potřebujeme pro další posouzení, klepnu na nabídku options a přinejmenším zobrazíme popisnou statistiku pro ta naše data, protože jsme ještě neprozkoumávali. A to zatím v tuto chvíli bude asi to základní dostačovat. Poslední ještě, ale záložku, kterou zvolíme, bude test shody rozptylu, protože i ta analýza rozptylu existuje ve dvou variantách, pro shodné a neschodné rozptyly, ať už ten základní test, tak ty následné testy, které potom spustíme. Opětovně spíš jenom pro ilustraci ukážu ten příkaz. Vidíte, že ten příkaz je vlastně docela stručný, zadání one way, potom jedna proměna a pro třídící proměnu se vždycky používá fráze přední by v SPSS. No a pak jsou tady nějaké ty další nastavení, které jsme vyžádali, popisné statistiky a test shody rozptylů. Podotýkám, že ten poslední řádek, ten je zbytný, ten kdyby jsme smazali, tak se nic nestane, takže já ho ještě tak umožu, aby jsme si zbytečně nekomplikovali ten příkaz. Tak. Než začneme analyzovat ta naše data detailně, tak se můžeme podívat na ty průměry. Extrémní levice 9,5 tisíce, slabší levice 9400, střed 8700, jdeme k pravici 11 tisíc a 13 tisíc na té extrémní pravici. A vypadá to z popisu těch našich dat, znovu podotýkám, jsou to samozřejmě jenom výběrové údaje, že kolega Hanušňák měl teda v té své tezi pravdu. Vedle toho taky vidíte, že se mění i ta rozptýlenost těch údajů. Tu nejmenší rozptýlenost mají ty středoví voliči, směrotná odchylka zhruba 4 tisíce, naopak tu největší mají ti pravičáci, směrotná odchylka řádově dvojnásobná oproti té situaci tady. Následně, a je to doporučení pro používání té analýzy rozptylu, aby jsme viděli, jestli počítáme dobře a jestli nemáme použít některý z těch alternativních testů. Je tady vyjádřen nějaký ten test schody rozptylu, je dokonce spočítaný na čtyřech různých charakteristikách. Podotýkám, pokud ta naše data nejsou úplně bizarně malá, tak by bez problémů mělo stačit používat ten základní test, to je ten označený based on mean, ostatně starší verze SPSS nic takového neměli a měli jenom tento test. No a formálně nám ten test sděluje, omlouvám se ti, ale nejspíš rozptyly, rozumíte ty rozptýlenosti v těch jednotlivých skupinách, jak jsme tady komentovali, mezi těmi skupinami nejsou stejné. To znamená, že ten další výstup formálně bychom neměli číst, takže já ho teď jako pomyslně škrtám, dělám nad ním kříž a my se vrátíme do té procedury a vyžádáme si nějaký alternativní test. Opětovně je to v té volbě options a ty dva alternativní testy, které pro tuto situaci SPSS má, je buď ten Brown-Forsythův, anebo ten Velchův test. Je v zásadě relativně jedno, který z nich použijete, tak já si vyberu třeba ten Velchův test a rovnou spustíme tu proceduru. No a když si přečteme výsledky toho Velchova testu, který je označen jako robustní, rozumějte, že odolává i situaci, kdy rozptyly nejsou stejné,
tak ten test mi říká, P hodnota je poměrně malá, neboli nejspíš aspoň dvě skupiny, připomínám, že my těch skupin ale máme 5 z hlediska té levice pravice, se od sebe odlišují. No a teď je naší úlohou teda rozklíčovat a proto musíme dělat něco, čemu říkáme následné testy v analýze rozptylu, které dvojice se mezi sebou liší a které jsou si podobné. Například tady bych okometricky mohl asi říct, že nejspíš extrémní levice a levice jsou si asi hodně podobné z hlediska průměru. Možná ještě relativně podobní jsou ti středoví voliči, ale naopak ti pravičáci asi všem odskakují a odskakují i sobě navzájem, ta kategorie 4 a 5. Takže pojďme teď se podívat na ty takzvané následné testy. Pro ty následné testy máte v nabídce analýzy rozptylu samostatnou kolonku, která je označena jako post hoc, česky teda následné testy, anglicky post hoc nebo multiple comparisons. No a tady ten dialog je rozdělen ještě na takové dvě pole. To větší nahoře je pro shodné rozptyly a to menší dole je pro neshodné rozptyly. My už víme, na základě toho testu, který testoval shodu rozptylů, že nejspíš té naší situaci máme použít testy pro neshodné rozptyly. Připomínám, že ten Leveného test, který tady byl použit, tak dopadl pro nás nepříznivě a rozptyly nejspíš nejsou stejné, takže bychom se měli orientovat tady na tu kolonku dole. Protýkám, že těch testů je tady hodně, když tak v prezentaci a samozřejmě na YouTube najdete detailnější doporučení. Já teď teda vyslovím, že jedním z těch nejvhodnějších testů pro ty neshodné rozptyly je Gems-Holův test a máte možnost tady přenastavit, pokud byste si přáli, jinou hladinu významnosti pro to celkové testování a jejich spolehlivost. Nechme standardní nastavení, já zase jenom zobrazím příkaz, jenom byste viděli, že teda, když použijeme ty následné testy, tak ten příkaz je obohacen o jeden řádek, který začíná výrazem post hoc. No a když to spustíme, tak se můžeme podívat na ty výsledky a ty výsledky jsou prezentovány tady v té relativně dlouhé a nepřehledné tabulce. Já jenom stručně naznačím čtení, jinak s detailnějším odkazuji, ať už teda na cvičení, tak přednášku, ale jednotlivý řádek je vždycky srovnání každé dvojice. Takže například srovnávám extrémní levici s tou umírnější levicí, extrémní levici se středovými voliči, extrémní levici s pravicovými a s extrémně pravicovými voliči. A vždycky tady mám napočítaný rozdíl těch průměrných příjmů mezi těmi dvěmi skupinami a pak statistické vyhodnocení. Můžu si tak například přečíst, že když porovnávám tu levici, ty kategorie 1 a 2, tak ten rozdíl činí 125 korun popisně a když se budu snažit ho statisticky testovat, tak P hodnota mi vyjde 1 celá, to znamená, že nejspíš nemůžu konstatovat, že by jsme tam detekovali nějaký rozdíl. Ta hodnota je poměrně velká. Podobně při kontrole levice a středových voličů ten rozdíl není statisticky průkazný. Ostatně není průkazný ani u těch ostatních kategorií. A ten důvod je, když se zpátky vrátíme k těm našim tabulkám, nejspíš poměrně prozaický, těch extrémně levicových voličů v těch našich datech bylo poměrně málo a to znamená, že ten rozdíl musel být asi obrovský, aby byl statisticky průkazný. Ostatně v této analýze by asi si zasloužilo pozornost, že bychom provedli nejdřív sloučení některých těch kategorií, to znamená asi jedničku s dvojkou a možná i čtyřku s pětkou bychom poslučovali, aby jsme měli větší počty respondentů, ale my jsme to pro jednoduchost neudělali. Podobně můžeme činit další srovnání a můžeme například vidět, že když budeme porovnávat ty pravicové voliče, tak například mezi těmi pravicovými a středovými voliči už statisticky průkazný rozdíl je. Ten rozdíl ostatně věcně je poměrně výrazný, 4200 popisně, v případě intervalu spolehlivosti někde mezi 1000 a 7500 korunami českých. Takže to je stručná možnost vhledu do analýzy rozptylu. Připomenu jenom ty základní terminologické poznatky. Tu proměnou, kterou analyzujeme, pro níž počítáme průměry, říkáme jim závislá. Tu proměnou, přes kterou třídíme do skupin, říkáme nezávislá nebo faktor. Připomínám také, že tady hraje roli to, jestli jsou shodné nebo neshodné rozptyly, ať už pro ten základní test, tak pro ty následné testy. No a my v závěru teď uděláme teda ještě krátký přehled procedur pro ty různé porovnávání rozdílů ve skupinách.
Tenhle ten obrázek ukazuje to, jestli máme dvě nebo víc skupin, to je ta orientace levé a pravé části, a pak červená versus zelená, jestli pracuje s kardinálními proměnnými z jejich průměry nebo s ordinálními průměry z jejich mediány. Takže pro dvě skupiny, které jsou nezávislé a porovnám průměry, používáme t-test, to jsme si ukazovali. Pro dvě skupiny, kde porovnávám, pro víc než dvě skupiny, kde porovnávám průměry, používám analýzu rozptylu a případně následné testy, tak jak jsme si to ukazovali. Když budu mít ordinální proměnné a budu chtít srovnávat mediány, používám pro dvě skupiny Mann-Whitneyho test, někdy se mu říká také Wilcoxův test pro dvě nezávislé skupiny, protože všichni tito statistici ho nezávisle na sobě odvodili. Pro více skupin porovnání mediánů používám tzv. Kruskal-Wolisův test, který srovnává mediány, a případně následné testy, které srovnávají jednotlivé dvojice, to znamená sadu Mann-Whitneyho testu. Tak, to je v tuto chvíli k tomu základnímu opakování, které si myslím, že potřebujete k testu, ale i k tomu, že neprobíhá teda ta standardní výuka na té každotýdenní bázi přednášek. Z mé strany asi všechno, já teď zruším sdílení, a poprosím teda o případné otázky nebo případné problémy, se kterými jste se setkali, aby ten kurz pro vás mohl být příjemnější a abyste bez problémů uspěli. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat ohledně toho problému s instalací té nové verze SPSS, jak jste nám posílal. Já jsem vám psala e-mail a pořád se nic nezměnilo, pořád mi to nejde nainstalovat a ta verze 22 už mi nefunguje. Jo, dostaneme se k tomu, když tak až skončíme za chviličku, tak když tak zůstaňte připojená a vyřešíme ten váš problém individuálně, protože to asi není nějaký problém, který by měli všichni vlastně jako poslouchat, nebo aspoň není mi známo, že by to všem nefungovalo. Jasně, děkuju. Není zač. Já bych se teda, když tak, taky jenom připojila k tomu řešení toho problému té instalace, protože jsem vám taky psala e-mail a taky mi to nefunguje. Dobře, podíváme se na to společně. Super. Já bych se ptal, zadání budete posílat vy, protože ty semináře jsou jakoby v různý časy, že? A v různý dny. Tak jestli to dostaneme od vás nebo od cvičících. Přiznám se, že o tom jsme se s cvičícíma ještě nedohadovali, v ideálním případě poprosím cvičící, protože jinak by to pro mě bylo relativně složitý, ale je to tak, že prostě v tom čase, kdy budeme mít začít cvičení, tak to zadání dostanete e-mailem. Jo, bezvadný. Tím oficiálním e-mailem teda podotýkám, který máte v SISu, to znamená tím, na který prostě chodí i ty anonce k tomu předmětu a tak dál, jiný e-maily já k dispozici nemám. Jasně, děkuju. Není zač. Tak má ještě někdo nějaký dotaz k organizaci kurzu nebo případně nějakým souvisejícím věcem? Já bych se chtěl zeptat, když chodím na to cvičení v pondělí, jestli ten test je jako už příští týden, nebo tím, že jsme měli vlastně o hodinu míň, tak jestli je to až ten další. Aha, tak to se přiznám, že nevím, že v pondělí mělo o hodinu míň, protože se začínali později, jako. Jo, no jakože jsme začínali. Jo, tak v tom případě asi logicky pro vás teda bude až o týden později, že máte Mirka Líbala, že jo, nepletu se. Jo. Tak já se s Mirkem teda domluvím, že vy byste teda psali až o týden později, to je samozřejmě logický, takže děkuju za to upozornění, to se přiznám, že jsem ani nezaregistroval, ale je to jasný. Ne? Dobře, děkuju. Není zač. Tak ještě má někdo nějakou otázku? Tak pokud nemá, tak já v tuhle chvíli teda asi zastavím.